Ahoj, děti! Dnes se podíváme na poslední stranu učebnice Slabikář 1, která je nadepsaná hvězdička 6. Začneme prvním cvičením. Prohlížím si toto cvičení, je věnované slabikám. Ty jsme na předchozí stránce velice precizně procvičili, tak si myslím, že toto cvičení zvládnete samostatně prosím, přerušte video, vraťte se a ještě procvičíme. Výborně, samostatně jste si přečetli zadání přečti řádky, přečetli jste řádky a my ty řádky nyní procvičíme. Prosím, čtěte. No. Za. Zá lí do já ke mi še nu ri V, Da. Ko. Ti. Ši. Za. Výborně. Takže jste to zvládli, bylo to dokonce rychlostí čtyři. No a na závěr tohoto cvičení si celé cvičení přečteme ano psacím písmem. Takže ještě jednou oba dva řádky. První řádek. No zálí do já ke mí, še. Druhý řádek. Čteme společně a na Nu ry Vů, da, ko, tý, ši, za. A já si myslím, že slabiky zvládáte. Tak se pustíme do druhého cvičení, ale to až v následujícím videu.